zápas 5. To je skoro dost na založení nový party. Nebo na zápas o velký vonství. Nechcem založit žádnou novou partu a o velký vonství taky nestojíme. To jste tedy ve stínadlech jediný. Chcete mi tvrdit, že nemáte zájem ani o tohle? Ježek v kleci. Tak přece vás něco zajímá. Záhada Hlavolamu je záhada. Protože v tomhletom záhadném městě, jako je Praha, v tomhletom tajuplném městě, jsme už před 35 lety natočili záhadu Hlavolamu a ze záhadných důvodů potkávám, kdykoliv přijedu do tohohle záhadného města, malé školáky a oni mě požádají, abych se jim podepsal třeba do čítanky. Ale vtip je v tom, že nechtějí moje jméno. Oni mě řeknou, prosím vás, podepište se mi jako Široko. Ano, já jsem Široko. Já nevím, proč si Hynek Bočan vybral právě mě. Abych řekl pravdu, ono je to tak dávno, že si to ani nepamatuju, ten průběh toho obsazování té role. Já si myslím, že mě prostě tenkrát někdo zavolal a řekl, jestli bych nechtěl hrát Široka v záhadě Hlavolamu a já jsem zřejmě řekl, že jo, možná taky, že mohl být jeden z důvodů Hynkových, že tam bylo jaksi lezení po zdech a po střechách a že já jsem měl vždycky pověst herce, který se takovým věcem nejen nevyhýbal, ale naopak takové krkolomnosti vyhledával a měl je rád. Ty jsi přece velký vond? Jestli bych to uměl obsluhovat, ne. Abych vám řekl pravdu, ne. Já si myslím, že to neumí nikdo. Protože v tom ta záhada spočívá. Kdybych teď udělal před kamerou, nepovedlo. Ne, já to neumím.